9 hodin 17 minut na Rock Rádiu doznívá skladbalou od Lennyho Kravice, který včera oslavil 60. narozeniny a mimo to vydává nový album, který se jmenuje Blue Electric Light. A my jsme s ním udělali rozhovor právě v návaznosti na tohle nový album a taky na jeho blížící se vystoupení u nás v Čechách, konkrétně v Ostravě na festivalu Colors of Ostrava. Takže Lemi, pojďme se bavit o tvé desce Blue Electric Light. Od vydání posledního alba uplynulo 6 let, což je tvá nejdelší pauza mezi deskami. Měl jsi nějaký problémy při přípravě desky? No problems at all. We had a pandemic, which, vůbec žádný. Byla pandemie, všichni jsme zalezli, život se zastavil. A teď jsem tady. Pandemie je za náma, ale já si musel promyslet, jak chci novou desku poskládat, kdy udělám a jak, což samozřejmě chvíli trvá. Ale žádný problémy jsem neměl. Během pandemie jsem připravil 3 desky a tohle bude první, kterou pustím do světa. Takže se můžeme těšit na další desku mnohem dřív? Ano, už mezi nima nebude taková dlouhá prodleva. Lenny, jak dlouho ti trvá napsat píseň? Čekáš na inspiraci nebo si sedneš a pracuješ, dokud není hotovo? Nepracuju tak, že bych si sednul. Čekám, až něco uslyším. Jsem anténa, takže čekám, až něco zachytím. A pak začne skutečná práce, abych z toho udělal přesně to, co slyším v hlavě. Liší se to píseň od písně. Některá je hotová rychle, jiná vyžaduje delší čas. Je to různý. Ale takhle já pracuju. Čekám, až něco uslyším, něco se mi třeba zdá ve snu, nechávám to prostě organicky připlouvat. Poslední desku si natočil prakticky sám s Craigem Rossem. Bylo to stejné i s touhle novou deskou? Ano, prakticky od začátku kariéry to dělám stejně. Buď nahraju všechny nástroje sám, nebo aspoň jejich většinu. Takhle já pracuju. Miluju hudbu, je to způsob mýho sebevyjádření, takže to pořád dělám stejně. Většinu nástrojů tedy nahráváš ty a Craig doplní jenom kytaru. Záleží na písni. Některý dělám sám, některý s Craigem. Třeba když mám v písni trubku, nějaký part na trubku, tak to opravdu nehraju já, protože na ní neumím tak dobře. Ale takhle to dělám už 35 let. Na turné ale vyrážíte, nebo respektive nevyrážíte jenom ve dvou, jste celá kapela. Je těžký naučit muzikanty tvoje písně? Je to proces, musí pochopit můj záměr, mou osobnost, ale zároveň být sami sebou. Musí to být vyvážený. Navíc potřebuju specifický muzikanty, protože moje hudba zahrnuje spoustu stylů. Často se stává, že najdete muzikanta, který je špičkou svého oboru, ale není dostatečně všestranný, aby zahrál jazz, reggae, pop, soul, funk, cokoliv. Klasickou hudbu, country. Musíte umět spoustu stylů, abyste odehráli můj koncert. Když pak takový muzikanty najdu, začnu s nima pracovat. Mám čas se s nima sednout a zahrát si, přehrát jim, jak si to představuju. Už dobře známe první single z nový desky TK-421 a na internetu jsem našel, že je to odkaz na Star Wars. Co jsi tím myslel? Se Star Wars to nemá nic společného, jen ten název. Je to odkaz na film Hříšné noci, ve kterým režisér Paul Thomas Anderson odkazoval na Star Wars. V tom filmu je scéna, kde se baví o tom, jak si vytuní hi-fi věž, aby hrála líp, víc basovala, byla hlasitější a nazvou ten projekt právě TK-41. A já to použil jako metaforu zlepšování čehokoliv, života, chování. V tomhle smyslu je to myšlený. Ve finále to teda nemá nic společného ani s jedním z těch filmů. V písni Low z posledního alba, kterou jsme před chvílí slyšeli, zazněl i hlas Michaela Jacksona. Máš nějakýho hosta i na nový desce? Ne, na téhle desce ne.
V létě budeš na Colors of Ostrava. Vystupoval jsi někdy na nějakým českým festivalu? Ne, zatím jsem tu měl jen samostatní koncerty. Do Ostravy se těším, dokonce tam mám i přátele, který tam bydlí, ale ještě jsem tam nebyl. Jak dlouhý bude tvůj set? Odehraješ hodinu? Nevím, jak to bude dlouhý, každý festival je jiný. Odehraju, co mi řeknou. Už jsi vystupoval i v Praze. Líbí se ti Praha? Jo, Praha se mi moc líbí. Prošel jsem si ji, navštívil známý, který tam mám, užil jsem si její atmosféru. Tak tohle byl Lenny Kravitz speciálně pro Rock Radio rozhovor, který jste právě teď slyšeli, a my mu ještě dodatečně ke včerejším narozeninám přejeme všechno nejlepší k jeho 60. A samozřejmě se budeme těšit na jeho vystoupení na Colors of Ostrava, protože je na co se těšit. Každopádně, teď už pojďme dál, čeká nás další muzika, už za chvíli si dáme Queeny, Beast in Black a nebo taky Traktor na Rock Radio.